dětství s duševně nemocným rodičem si budeme povídat s panem magistrem Kulhánkem. Jaké je dětství s duševně nemocným rodičem? Dětství s duševně nemocným rodičem je asi náročnější, nebo určitě náročnější a v něčem dobrodružnější. A je to teda hodně jako obecná otázka, samozřejmě záleží, jakou duševní nemocí nebo poruchou rodič nebo oba rodiče trpí. Hodně záleží na tom, jaký je zázemí těch dětí celkově. To znamená, jestli, teda jak jsem řekl, je nemocný třeba jeden rodič nebo oba, jestli funguje širší rodina, to znamená babičky, dědečkové, jak ta rodina je situovaná, jestli třeba ta duševní nemoc tu rodinu izoluje hodně a vlastně tím pádem má menší vliv okolí, anebo jestli naopak ta rodina nestrácí kontakt s okolím. Tohle jsou všechno takové jako faktory, které mají vliv na to, jak dítě vlastně je zatížený tou duševní nemocí. Tou duševní nemocí rodičů, no a pak samozřejmě ještě záleží na tom, na nějakých dispozicích nebo na nějaký vrozený prostě povaze toho dítěte, jo, vrozeným temperamentu spíš teda toho dítěte, protože jsou děti, které jsou hodně citliví a vlastně hodně jsou citliví na nějaký napětí třeba z okolí a na změny, obtížně znášejí změny a tak. A ty samozřejmě budou tím zatížený víc, tou duševní nemocí rodičů. A pak jsou děti odolnější od přírody a ty dokážou jako toho unést poměrně hodně. Potom u dětí z školního věku taky hodně záleží, tam už opravdu ta instituce vstupuje taky víc do života dětí a jsou další důležité postavy, třídní učitelka, nějaký prostě vedoucí nebo trenér na kroužcích, pokud se teda dítě takhle dostane, a vrstevníci, a to má teda taky hodně velký vliv na to, jak dítě dokáže překonávat nějaké ty strasti spojené s duševní nemocí rodičů. Ale vyloženě pro to dítě, pro jeho prožívání, pro jeho tvorbu, jakoby vztahu k vlastní realitě, co je nejnáročnější, na co je potřeba se zaměřit? No, dítě vlastně vlastní realitu hodně v útlém věku nebo v tom raném věku zrcadlí realitu těch rodičů, takže tady samozřejmě opravdu má to asi různý, každý to období vývoje dítěte je nějak jinak zatěžovaný tou duševní nemocí. Úplně v tom nejranějším věku, pokud je třeba matka, trpí těžkýma depresema nebo má nějakou psychotickou ataku, tak vlastně je tak zahlcená těma svýma starostma, že se prostě nemůže tomu dítěti věnovat tak, jak by sama chtěla. Prostě to nejde. A může potom fungovat náhradní nějaká babička, nebo teda otec samozřejmě. A tím se to do značné míry dorovná to, že dítě nezůstane jakoby bez úzkýho vztahu s tím dospělým v prvním roce, dvou letech. A že si může vybudovat nějaký jako pevnější vztah, když už ne třeba k té mámě nebo k jednomu z těch rodičů, tak aspoň třeba k té babičce. Tady tohleto období je prostě ta duševní nemoc, tady způsobí v nepříznivých nějakých situacích to, že to dítě vlastně zůstane jakoby bezprizorní strašně brzo, bez vztahu nějakého pevného, bezpečného, jistého, a vnáší to pak dlouhodobě do života nějakou jako velkou nejistotu a nedůvěru možná v nějaký blízký vztahy. A tady ještě se nemůžeme moc bavit o tom, jak dítě rozlišuje realitu. Jo, protože to má tak svoji subjektivní realitu, že to prostě ještě je nějak jinak. Ale ve chvíli, kdy už to dítě mluví a komunikuje s rodičema a rozumí tomu, co ty rodiče říkají, a to už je vlastně i ten věk kolem třech let nebo předškolkový věk, tak tady už vlastně si všímá toho, že třeba v rámci duševní nemoci, třeba u té psychózy, může ten rodič trpět nějakým třeba paranoidním bludem a může mít představu, že je ta rodina ohrožovaná nějakým nepřítelem zvenku a teďka, nebo může mít pocit, že s tím jsem se třeba setkal, jo, že vlastně to bylo hodně náročné, že to dítě má
že mu někdo operoval nějaký čip do těla, který mu nějak ubližuje. A teď ten rodič může s tím dítětem o tomhle mluvit pod vlivem té duševní nemoci a to dítě je samozřejmě zmatený a vlastně se dostává do takový jako náročný situace, že buď toto přijme tu realitu a nebude v konfliktu s tím rodičem v tu chvíli, s tou atakou, ale tím vlastně začne mít něco, čemu se u dospělých říká indukovaná psychóza, začne mít vlastně podobně zkreslenou tu realitu, že jo. A nebo to nepřijme, chrání si tu svoji jako zdravý pohled, ale pak se dostává do konfliktu s tím rodičem, což je pro něj prostě vlastně strašně zraňující v tomhletom věku. Takže tohle to je jako třeba něco, co může být hodně těžkýho a zase v tomhle tom může hodně pomoct prostě pevný vztah i s jiným dospělým, který mu pomůže překonat tohle období, ty nějaké akutní fáze onemocnění toho rodiče. Pak ve školkovém věku tam už má vliv kolektiv, ale hlavně ve školním a tam ty děti už mají, už dokázou, že líp abstrakcí zacházet a víc se o tom baví, jako se spolužákama třeba, pokud je to, mají nějaký vztahy bližší, může tam mít vliv teda někdo jiný dospělej a tam už ta korekce té reality přichází jako bez více kanálů, by se dalo říct. A už je to přece jenom jako jednodušší vlastně často i ten rodič, když je potom v nějakém tom období, kdy je jako zdravější, tak může s tím dítětem vlastně o tom mluvit a říkat mu, hle, víš, já někdy, když na mě přijde ta nemoc, tak říkám takové různé věci. Takže pak to dítě to má pomenovaný, že třeba maminka nebo tatínek je zase nemocnej. A už tam není tak velká úzkost z toho, že ta nemoc znamená, že toho rodiče ztratí, ale znamená to spíš o to přečkat nějaký náročnější v období. No. Do jaký míry? Na co mám odpověděl teda jako na to? Jo, určitě. Do jaký míry vlastně se dítě potom, když už je třeba starší, o toho rodiče má starat? No, tak ono vlastně to starání o toho rodiče tady nastupuje už prostě někdy od těch třeba 3 let, jo. Vlastně taková ta potřeba nějak zachraňovat toho rodiče. Maminka je nešťastná, smutná, tatínek je smutný, tak mu přinesu čaj třeba nebo něco. A potom, čím je to dítě starší, tak dospělejší, tak tím víc má možnost do toho takhle vstupovat. No, na jednu stranu je to něco jako přirozeného. Na druhou stranu, když se to děje jako často a opakovaně, no tak tím dítě ztrácí kus toho svého, velký kus toho svého bezstarostného, nezatíženého dětství v tom smyslu toho bezpečí té rodiny. To dětství není nikdy bezstarostné, to je jenom naše fantazírování dospělí, náš vzpomínkový optimismus, bych řekl. Jo. Ale děti mají svých starostí hodně. Ale taková ta, jako ten pocit toho, že ta rodina je bezpečný hnízdo, to samozřejmě duševní nemoc nějakým způsobem narušuje prostě. A pokud je tam přítomná od začátku, od narození dítěte, no tak samozřejmě je pak z mýho pohledu na ostatních dospělých a potom i na tom duševně nemocným, když se cítí líp, aby dítě nepodporovali moc v té pečovatelské roli od toho rodiče. Ono i tak do ní bude jako padat, jo. Ale aby neříkali, hele, no jo, ta je hodná, ona se o tu maminku tak hezky stará a dělá to tak dobře a dělá to nejlíp jako z celý rodiny a když to trošku přeženu a to dítě si pak v tom najde svoji důležitost a užitečnost, ale potom vlastně už najednou má jiný typ vztahu s tím rodičem, nemá tolik času a sil pro to nějaký vlastní dozrávání, už se věnuje zase tomu, aby ta rodina byla v bezpečí vlastně. A myslím, že mu to bere prostě velký kus toho dětství nějakého, no, toho bezpečí, toho hnízda. Takže prostě stává se to, patří to k tomu životu v rodině, nejenom s duševní nemocí, ale i s handicapem obecně, jo? Že ty děti se přece jenom mají to dětství trochu jiný a jiný trochu ty vztahy a jinak to tam funguje. Není to všechno jenom špatně, má to i nějaký svý, to může se to jakoby proměnit nebo přetavit v nějaký jako
i třeba dobrý charakterový rysy, jako v dospívání, v dospělosti. Trochu jiný hodnotový žebříček třeba podobně, ale mělo by být to dítě co nejvíc chráněný těma ostatníma, jakoby chráněný to jeho dětství a nějaký pocit bezpečí prostě v té rodině. Jak dítě pozná samo na sobě, třeba u školák, že je přetížený, že už by se něco mělo řešit? Mm-hmm. Vy jste řekla školák, já bych klidně ještě se vrátil kousek dřív. Přetížený děti jsou předškoláci klidně taky. Můžou být přetížený už jenom tou atmosférou a nějakým stresem, i když sami jakoby nedřou vyloženě, ale ta situace může být nějakou dobu tak náročná, že jsou z toho prostě, že toho mají už dost, že už nemůžou. U těch předškolních dětí se to většinou projevuje psychosomatickýma potížema, různýma žaludečníma nevolnostma, bolestí hlavy někdy, ale často to bývá jako pocity na zvracení průjmy. To, co známe někdy i jako dospělí, tak to ty děti o tom neumějí mluvit a někdy to je takový, jo, takže to je takový to první. Projevy, poruchy různý jako gastro a pak zlobení větší. Jo, že to dítě je nervózní, takový v napětí a to napětí ventiluje tím, že víc křičí, víc se hadá, víc se pere, víc běhá, něco může rozbíjet. Takže i to zlobení může být jako by takový jako nezvyklý zlobení, myslím, na to dítě. Může být signál toho, že to dítě už jako je přetížený, že to má dost. A to se nějak přelejvá, všechno tohle se děje i v tom školním věku, s tím, že škola je docela náročná na nějaké soustředění a teda, no, schopnost se koncentrovat a teda takovou jako sebe disciplínu, vydržet se dět, dělat tohle, plnit nějaké úkoly, nějaké požadavky. A to se taky zhoršuje tou únavou, přetížeností. Takže kromě toho, že děti můžou mít i ve školním věku problémy různě jako zažívacího traktu a jiné psychosomatické potíže, tak i to zlobení tam bývá, zvlášť na prvním stupni, ale k tomu se ještě přidávají poruchy pozornosti a poruchy spánku. Vlastně to s tím spaním může být i dřív. Takže to jsou takové jako lakmusové papírky toho, že se něco s tím dítětem děje, že něco jako není v pořádku a může se to dít jednak nějakou tou zátěží duševní nemoci doma, ale může se to dít i třeba v důsledku šikany ve škole nebo v důsledku nějakých jako vůbec konfliktů vztahových s vrstevníkama nebo jako s přetížení třeba učení ve škole, příliš vysoké nároky. To může být různý věci, ale je to obecně jako reakce na stres u dětí. No. A pak ještě v pubertě, v tom dospívání, mají tendenci děti zdrhat, když jsou přetížený a zdrhají různým způsobem. Buď teda jako skutečně jako utíkají, třeba i z domu někdy, nebo se nevracejí v čase, kdy je to domluvený a naslibovaný a chtějí co nejvíc toho času trávit někde jinde. Jo, to dřív nemůžou, nemají to ve svých možnostech, ale pak jako to útěkový, takový vyhybavý až útěkový chování se projevuje u těch dospívajících. A nebo pak, která je tam, pokud jim s tím nikdo nepomáhá, s tím stresem dlouhodobě, tak můžou být náchylnější na to si ulevovat nějakýma látkama. Nejčastěji s alkoholem a marihuanou taky. Jo, taky je to takový únikový chování vlastně. Kde potom hledat pomoc, když už teda se ukáže, že nějaký problém je? No, já myslím, že tady je dobrý jít tou cestou toho hledání pomoci nejdřív teda ve vlastních zdrojích. Ku podivu neporadím vám hned, obracejte se na dětského psychologa, i když k tomu dojdem, ale nejlepší je nejdřív se podívat, jak si můžeme pomoct sami v rámci té rodiny. To znamená, nakolik kooperujou, spolupracují ty rodiče navzájem, ty partneři, jak se můžou navzájem zastupovat, pokud je někdo v nesnázích, v důsledku duševní nemoci a je třeba i hospitalizovaný nebo bere vysoký léky a nemůže fungovat, je na neschopence, jak ten druhý partner může prostě zastat i třeba dočasně roli teda obou částečně.
Pak samozřejmě uděláme další krok, širší rodina vlastně, nakolik můžou pomáhat babičky, dědečkové, sourozenci rodičů, strejdové tety. Pokud jde o krátkodobější pomoc, takovou krizovou, tak to je někdy prostě nejúčinnější způsob, jak vlastně nějak v té rodině ulevit, protože to jsou lidi, kteří jsou důvěrně známí, kteří si třeba důvěřujou, a teda pokud tam ty vztahy nějak dobře fungujou, že jo. A jako může to být dobrý a někdy na to zapomeneme, nebo je nám to zatěžko si o takovouhle pomoc nějak komunikovat, o takovou pomoc s těma blízkýma, ale oni, ty blízký někdy jakoby i rádi pomohli a vlastně zase čekají na to, až se jim řekne, nechtějí se vnucovat. Takže pak takhle někdy váhají obě dvě strany a už by to mohlo probíhat. Potom někdy je to taková jako přirozená komunita, v kterou ty lidi žijou, takže někdy třeba dobrý sousedský vztahy, jo, že třeba s tím se setkávám často, že si sousedi navzájem třeba hlídají děti, když je potřeba. A to někdy jako dost pomůže, jo, dost to pomůže, že nebo se vyzvednou navzájem v nějaký ty instituci, škola, může trávit nějaký čas odpoledne prostě u sousedů dítě po domluvě a může to hodně ulevit. Pak jsou někdy takový přirozený komunity, který v rámci třeba nějakého jako nějaký party, v který ty rodiče jsou třeba zájmoví, nebo to bývá nějaká třeba církevní spolek, církevní komunita, společenství, kde jsou ty lidi víc nějak nastavený na to si navzájem pomoct. Ale ta pomoc je jako, neměl by se to zaměňovat za odbornou pomoc. Předpokládá se, že rodič s duševní poruchou je v odborné péči, to tím jako myslím jako samozřejmost. Nenahrazují babičky, tetičky, ani společenství jakýkoliv nenahrazují odbornou pomoc při léčbě duševní poruchy. Ale myslí se tím prostě nějaká pomoc, jak podržet rodinu v nesnázích. No a když jsou tyhle ty možnosti, jsme prohlídli a buď to nestačí, nebo to není, no tak pak samozřejmě existuje odborná pomoc. A to buď to taková, kam přijdou rodiče, jenom rodiče na poradu, nebo celá rodina, anebo kam se můžou i obrátit děti, což je důležité, to jsou takový ty různý krizový centra, linka důvěry, kam může dítě zavolat a říct dobrý den, prostě já mám strach, mamince je špatně a nevím, co mám dělat. A ten odborník bude s tím dítětem mluvit a vlastně mu pomůže rozklíčovat tu situaci a nějak se zapojí do toho dalšího řešení. Někdy v tom obrácení se na odbornou pomoc můžou mít rodiče strach z toho, že vlastně se do toho třeba vmísí odbor péče o děti, sociálka takzvaně, a že třeba by mohli o ty děti přijít a podobně, ale většinou to je naprosto jako nepodstatněný strach, prostě pokud se je o děti nějakým způsobem postaráno, ale ta rodina potřebuje pomoc, tak potom prostě by se ta pomoc měla vyhledat. Mám s tím sám velmi dobré zkušenosti, kde spolupracují celé rodiny. Existují i programy pro rodiny s duševní poruchou. A minimálně to někdy jako může hodně pomoct rodině, aby se neizolovala, aby zůstali nějak jako v kontaktu se světem, což je důležitý hrozně. Jakým způsobem o duševní nemoci rodiče mluvit s dítětem nebo vůbec v rodině a jaký vytvořit podmínky pro to, aby ty jednotliví členové mohli právě o tu pomoc požádat, říct si třeba navzájem nebo teda směrem ven. Jak začít třeba ten rozhovor? Jo, no já myslím, že první důležitá věc je o tom vůbec mluvit. Jo, že tam, kde je to tabu, tak tam i to dítě bude hůř něco, někam se obracet a něco sdělovat, jakoby vynášet to tabu ven z rodiny, protože bude vědět, že tím něco překračuje, nějaký nepsaný pravidlo a nebude ani zvyklý, ani nebude umět o tom mluvit. Takže tam, kde se o tom mluví, tak to už je jako první výborný krok. Na druhou stranu zase druhý extrém je přetěžovat to dítě, dělat si z něj vrbu, svěřovat se mu se vším možným,
kolem té duševní poruchy a to je taky velmi škodlivý a velmi, velmi přezatěžující. Pokud by měl rodič tuhle tendenci, ten nemocnej, buď toto dítě ho na to upozorní, maminko, tatínku, já tomu nerozumím a na mě je toho moc, anebo na to upozorní někdo jiný z dospělých, tak to znamená, že ten rodič by měl prostě vyhledat nějakého psychoterapeuta a povídat si s ním a neházet své starosti prostě na své dítě, který to jako spíš zúzkostňuje a straší. A ta cesta mezi tím je o těch věcech tak jako normálně provozně mluvit. Znamená to třeba říct, hele, mám nemoc, ale ta nemoc není nebezpečná v tom, že by si o mě jako přišel nebo přišla. Prostě je mi občas je mi špatně. Trvá to už docela dlouho. A když mi není dobře, tak musím jíst prášky, já jdu za panem doktorem, ale pak mi zase bude dobře a zase jako si budem víc hrát a tak, jo. Takhle jako tak zkusit přizpůsobit to samozřejmě nějaký věku dítěte. A vlastně nechat to dítě, ať se taky ptá. A vlastně samozřejmě, že tím to úplně nevyřešíme, to dítě může mít strach o ty rodiče, to je nějak přirozený, ale na druhou stranu tím ty fantazie se tím trošku jako zmírně těch dětí, většinou se ty děti bojí fakt toho, že ten rodič umře, jo. A což většinou bývá naprosto jako bezdůvodný tenhle ten strach. A tím, že se o tom trochu mluví přiměřeně, tak se tím dětem jako uleví a dítě se učí o těch věcech mluvit a může se pak víc věřit a tak, no. Je možný i někdy o těch věcech mluvit společně trošku, což bývá hodně těžký, protože rodiče zase jako prarodiče mají zase nějakým způsobem nějaký názor, nebo často to zdaleka tak není úplně klidný a harmonický. Jo? Někdy prarodiče mají úplně jiný názor na tu duševní poruchu toho rodiče a to ještě je tak, že třeba pokud je nemocný tatínek, tak dejme tomu babička s dědou, rodiče maminky, jinak pohlíží na tu duševní nemoc toho tatínka a do toho by se ty děti nemusely úplně jako míchat, jo? Protože to nebývá jako vždycky nějak jako ideálně jednoduchý. Ale na druhou stranu si myslím, že jako co může dobře fungovat, je, že může jako rodič říct, hele, kdyby se tě něco trápilo, tak se můžeš svěřit nám nebo babičce nebo dědovi a naopak babička s dědou můžou přece udělat to, že se občas zeptají, hele, je ti dobře, je všechno doma v pořádku, já vím, že teďka mamince není moc dobře, může říct babička klidně, vím o tom, kdyby si potom nějak třeba si chtěla povídat, tak klidně můžeš. Jo, já myslím, že tohle je něco, co můžou hodně udělat i rodiče a děti. Někteří jsou od přírody víc povídaví a otevřený a takový, že jo, takový ty extrovertní a víc do toho jdou, do těch rozhovorů a potřebují to. A pak jsou děti, kteří jsou uzavřenější a kdybychom to z nich páčili, tak by je to taky jako se jim to úplně nelíbilo. Ale jako ty nabídky, dávat dětem nabídky je podle mě úplně nejlepší jako způsob, jak je učit si povídat. Jo. Když to z nich budeme tlačit, lámat, taky můžeme odrazovat, můžu to vnímat jako nějaký násilí na sobě páchaný v uvozovkách a vlastně se tomu budou vyhýbat, neoblíbej si to, tenhle způsob trávení času. Ale když jim to budete nabízet, tak je to někdy pobídne k tomu, že třeba sami začnou o tom mluvit. Víte co, to povídání, svěřování se, to se mě často ptají třeba rodiče u svého 15-letého puberťáka, jak to máme udělat, aby se nám začal nebo začala svěřovat se svýma starostma. A já někdy v duchu a někdy nahlas řeknu, no pokud se vám nesvěřoval doteď a vlastně jste nic jakoby pro to neudělali, aby jste měl nějaký přiměřeně jako blízký vztah, tak teď to bude těžký. Jako jo. Takže vlastně nejvíc na tom, aby si děti povídali a svěřovali se, a cítit tu důvěru a ten smysl toho, může ta rodina udělat, když právě se nic neděje, když ta duševní porucha zrovna není moc, jako nevystrkuje růžky, tak se vlastně povídat jako o všech možných běžných věcech, ani nemusí to být o starostech, aby to dítě mělo v sobě ten jako hodně zažitý ten zážitek, že jako povídání je bezpečný a fajn. A pak to bude líp fungovat v momentě nějaký krize. Ještě bych se ráda zeptala,
jak dítě může jakoby oddělit svoji náladu od nálady toho rodiče? Mm-hmm. No, děti jsou chytlaví a obzvlášť u rodiče, na kterým zrovna teď víc visej, tak ty nálady prostě hodně jako přeskakujou. No. A asi u mladších dětí, myslím tím třeba do toho školního věku, to dítě s tím potřebuje víc pomoct od těch dospělých. Ono totiž to chycení té nálady, to nakažení se jakoby tou náladou, potom způsobuje takový pocit, že jsou s tím rodičem na jedné vlně. Jo? Zatímco, když tomu rodiče je blbě a dítěti je dobře, tak to dítě subjektivně toho rodiče jakoby ztrácí v tu chvíli, protože každý je někde jinde. A jako kdyby se míjeli. Jo? Když je obou blbě, tak je to pro to dítě nepříjemný, ale má pocit, že je na jedné vlně s tím rodičem, takový nějaký vnitřní, což neumí pomenovat. Jo? Což je na tom to nebezpečný, protože to někdy vede k tomu, že ty děti se do toho tak jako trochu někdy i tlačej, nebo se tomu nebránějí, jo, a opakovaně upadají do smutků a lítostí s maminkou třeba příkladně, protože pak maminka řekne, no ty mi rozumíš, jo, ještě v té depresi prostě a je to. Takže tam si myslím, že je dobrý vlastně na jednu stranu asi úplně se tomu zase vyhnout nejde. Že by teda ty nálady padaly na ty děti někdy. To asi úplně tomu nezabráníme. Ale myslím si, že třeba kolem toho druhého rodiče, který je v pohodě zrovna, nebo někoho zvenku je, to dítě taky vlastně učit se odreagovat a říct, hele, dobrý, tak mamince není dobře, teď jste tady spolu si poplakali, ale asi je potřeba, takhle jí nepomůžem a nejlepší bude, když maminka bude vědět, že ty se cítíš dobře a tak pojď, budeme něco zkusit dělat třeba. Jo? A pokud to dítě samo netrpí duševní poruchou, pokud samo netrpí těma depresema, ale spíše tím jako sklíčeným, tím, co vidí, tak se většinou nechá odradit, nebo odradit, odklonit, jakoby, a ta jiná aktivita tu náladu změní. Pokud už to dítě je tím zasažený natolik, že těma depresema skutečně samo trpí, tak to jako chtít ho vytáhnout a rozveselit nějakým klaunem, pak už přestává fungovat a to je samozřejmě potom jasný signál, že je nutný vyhledat odbornou pomoc i pro to dítě. No. To je, myslím, jako důležitý. Pokud není žádná ostuda, není žádný problém, pokud bude mít pochybnosti, že s tím dítětem není něco v pořádku, obzvlášť pokud třeba se jedná u rodičů o nějakou jako těžkou duševní poruchu, tak myslím, že není žádný problém domluvit konzultaci u dětského psychologa, domluvit se s ním, jestli by nestalo za to udělat třeba nějaké psychologické vyšetření, obzvlášť třeba pokud to dítě už je školního věku. A to může třeba přinést i takové zmapování těch silných stránek toho dítěte, o co je možné se opřít, na co je to dítě zase hodně citlivý a kde je potřeba mu víc pomoct. A někdy ty rodiče to může uklidnit, že teda pokud maminka má deprese a to dítě je někdy zasmušilý, že už taky neupadá do těch těžkých stavů. Takže nebránil bych se potom ani tomu nějak třeba nějakou odbornou péči vyhledat, i třeba někdy preventivně, jako ne péči, ale nějaký kontakt a případně třeba nějaké vyšetření udělat. Jak často děti trpí stejnou chorobou jako rodiče? No, na to se asi takhle nedá odpovědět, jsou nějaký jako statistický čísla, nakolik která choroba se dědí, a to buď teda samozřejmě geneticky, nebo teda se jakoby přenáší tou výchovou, nebo tím vztahem, což je vlastně neoddělitelně jedno s druhým. I když pak jsou výzkumy, že se zkoumaly děti mimo vlastně výchovu těch rodičů a taky nějak jako v nějaký míře víc onemocněj. Ale já myslím, že hlavně tyhle statistiky jako jsou v podstatě k ničemu. V tom smyslu, že pokud dítě něco zdědí, nějakou genetickou dispozici na duševní poruchu, tak to ještě neznamená, že to duševní porucha se projeví v životě. Každý máme k něčemu dispozice. A zdaleka ne u každého z nás se nějaká duševní porucha projeví. Jo. Takže nemá cenu se tím strašit.
na druhou stranu má cenu nepodceňovat, prostě pokud to dítě má třeba vážné poruchy ve škole, prostě nějaký třeba problémy výrazný s chováním, s pozorností a podobně, tak zase pak nemá cenu oddalovat zase nějaký ten kontakt s tím dětským psychologem a udělat nějakou diagnostiku. A prostě samozřejmě, že asi statisticky významnějc děti budou víc náchylnější u rodičů s vážnou duševní poruchou, že nějaký trable tam můžou prostě nastat a někdy i v té dospělosti se může něco projevit. Ale na druhou stranu podle mě je dobrý spíš k těm dětem přistupovat jako k dětem, který je potřeba co nejvíc pomoct, aby byli prostě zdraví. A to znamená k ním spíš jako ke zdravým přistupovat. A ne jako k dětem, který jsou už handicapovaný tím, že mají duševně nemocního rodiče. A zároveň jako si být vědomý, že ta duševní nemoc prostě bere nějakou sílu, nějakou schopnost prostě blízkosti třeba rodiče k dítěti a že to dítě to potřebuje pro svůj zdravý rozvoj a snažit se mu to nějak prostě kompenzovat. No. Ale myslím si, že celkově je dobrý se tím nestrašit nějakýma jako zděděnýma dispozicema, protože opravdu se pak hodně toho děje v rámci toho vývoje, toho vývoje dítěte, nakolik prostě bude víc jakoby chráněný tím, že dostane spoustu jako těch dobrých, pozitivních věcí, zpevňujících, a nebo nakolik bude víc vlastně nějak náchylný k tomu onemocnět, možná spíš proto, že bude izolovaný od okolí, že bude označkovaný jako ten z té rodiny, té duševní nemoci, že bude se po něm chtít, aby teda, když mají rodiče problémy, aby už byl v dětském věku dospělej a všem rozuměl a měl pochopení a přehlcovaný nějakýma starostma, tak tam pak samozřejmě jako pracujeme na tom, aby to nedopadlo úplně dobře. Děkuji vám za rozhovor. Rádo se stalo.